Mariane, připomeň, jak dlouho jsi měl vlastně herní pauzu? Tak já jsem nehrál vlastně od asi polovice januára. Jaké jsi měl zranění, jak to s ním vypadá teď vlastně? Mal jsem natrhnutý vnútorný priťahovač a teraz jsem mal vlastně dlhšiu dovolenku, tak dúfam, že už to bude v poriadku. Dnes na prvom tréninku jsem to, chvála Bohu, necítil. Ty jsi teda musel dohánět fyzičku, jak dlouho vlastně jsi v přípravě, jak dlouho trénuješ? Vlastně teraz asi druhý týden trénujem individuálně. Co se tím říkáš tomu začátku? Máte za sebou první trénink, takže jaký to bylo pro tebe? Tak já jsem začal už dávnejšie, tak nemůžem povedať, že jsem začal úplně od nuly, ale určitě mám ještě velké kondičné resty, tak mám na čem pracovat. Tvůj cíl pro vlastně novou sezonu jaký? Tak určitě pomoct mužstvu skončit čo nejlepší v tabulce a dále se uvidí. Dá se očekávat, že by si mohl nastupovat v základní sestavě? Ty jsi tam hrál vlastně před tím zraněním. Tak doufám, že ano, to bude i pro mě prvoradý cíl dostat se do základu. Tady to znáš ve Frameworku, vy jste se jezdili na soustřední před zápasem. Co podmínky, jaký tady jsou? Tak tu na bol vždy veľmi pekný hotel, veľmi pekné prostredie. Ta priehrada Lipno veľmi pekné, nemám sa na čo stiažovať. A ta záťaž teď samozrejme za začátku bude asi väčší? Tak určite je to ten kondičné sústredenie a od toho tu sme.